Takže já vás ještě jednou všechny zdravím, jmenuji se Vítek, aktuálně působím jako full stack vývojář ve společnosti Wavision. Ní se primárně zabýváme vývojem systému Flowgate, což je systém pro produkční tiskárny. A samozřejmě, jak už to tak bývá, tak při vývoji takového systému řešíme nejrůznější problémy a výzvy. A většinou, když něco řešíme, tak se snažíme, aby to výsledné řešení bylo užitečné nejenom v tom jednom konkrétním projektu, ale dalo se aplikovat třeba i na více projektech. Začaly teda vznikat naše open source knihovny pod hlavičkou Wavisionu. Některý z nich už jsme představili v předcházejících prezentacích v rámci poslední soboty, takže pokud se díváte pravidelně, už jste mohli některý znát a vidět. A dneska si povíme něco o další knihovně, která souvisí s následujícím tématem, a sice správa překladových slovníků v nete. Půjdeme rovnou na to. Tu prezentaci můžeme rozdělit do tří takových úplně jako jednoduchých bloků. To je v zásadě, co je to jednoduše řečeno centralizovaný přístup ke správě těch lokalizačních slovníků, co je to naopak decentralizovaný přístup a jak do tohohle toho zapadá ta naše knihovna, kterou jsme pojmenovali pracovně Namespace Translator. Půjdeme rovnou na ten první bod, a to je základní přístup ke správě překladových slovníků v nete aplikacích. A to je přístup, který jsem nazval centralizovaný. Je to vlastně ten, který asi bude spousta z vás znát. Je to velice obvyklý přístup, protože má snadnou implementaci a spousta knihoven, které zajišťují lokalizaci nete aplikací, tak nějak jako defaultně tenhle ten přístup vnáší. Je to vlastně tak ten klasický, kdy máte nějakou složku, ve které bydlí ty překladové slovníky a tam odsud se loadují jako překladové resursy přes nějakou extension. Dost často se i v Nete frameworku používá na tohle Symfony Translation ve svých implementacích, konkrétně pod Contribute Translation, což asi znáte, nebo třeba taky Gdyby Translation, hodně taky oblíbený balíček pro překládání Nete aplikací. A jak už jsem teda řekl, je to asi ten nejobvyklejší způsob, nicméně naše zkušenosti hovoří, nebo říkají, že je to docela problematický způsob. Samozřejmě ten centrální přístup nebo ten centralizovaný přístup je dost v pohodě u malých aplikací, u malých webů, tam většinou na nějaké problémy nenarazíte, nicméně u těch větších aplikací mají ty globální slovníky dost často takovou tendenci zvrtnout se vlastně v nějaký jako nepořádek. V čem je vlastně v tomhletom přístupu problém? Za prvé je to vlastně už ta centralizace samotná, která vlastně sebou nese to, že vy ty slovníky máte úplně oddělený od kontextu, kde se ve skutečnosti používají. To znamená, v té aplikaci máte nějaký místo A, kde se ty slovníky definují, a potom je nějaký místo B, kde ty resursy používáte. A tohle to vlastně už samo o sobě vnáší ten problém, že vy vlastně můžete velice snadno ve velké aplikaci ztrácet přehled o tom kontextu a o tom, kde se nějaký překlad vytváří a kde je potom konzumovaný v té aplikace. U těch velkých aplikací navíc takovýhle slovníky, který vy si zpravidla na začátku rozpadnete do nějakých jako základních logických celků, ty zpravidla opisují moduly ve vaší aplikaci a potom nějaký základní kontexty, jako například, že máte resource pro formuláře, resource pro nějaký uživatelský účet, resource pro nějaké obsahové stránky, drobné komponenty a podobně. Tak když se vlastně tohohle nějakého základního mustru snažíte držet, tak zpravidla jako ty slovníky, obzvlášť teda na těch velkých aplikacích, začnou bobtnat. A bobtnají potom do dost obřích rozměrů, kdy potom vlastně máte několik těch překladových slovníků a každý z nich má stovky řádků a velice špatně se v nich orientuje. To samozřejmě pro vývojáře potom znamená, že ztrácí ten přehled mnohem víc a uchyluje se potom k tomu, že vlastně do těch slovníků nejrůzněji se jako přidávají anebo odebírají tak různě jako za pochodu ty jednotlivé překladové řetězce. Ztrácí to potom řád. A co souvisí i taky s tím odtržením od toho kontextu, tak dost často se pak na těch velkých aplikacích stává, že vy vlastně třeba vytvoříte nějaký
řekněme, formulář, nazveme ho login form. Pro něj si vytvoříte někde ve vašich formulářových resursech odpovídající překlady, které budou mít nějaký base překladový klíč nazvaný podle toho formuláře, takže login form. Nicméně po čase třeba ten formulář se nějakým stylem zrefaktoruje, změní, nebo třeba úplně zanikne, přesune se někam jinam do nějakého třeba odděleného modulu, který začne ve vaší aplikaci trošku smysluplnic obsluhovat autentikaci uživatelů. A s tím se samozřejmě změní i ten formulář. A ve chvíli, kdy už těch překladů máte hodně, tak samozřejmě tu a tam se stane, že při tom refaktoringu toho formuláře zapomenete třeba přejmenovat tu překladovou resource s tím základním base klíčem a vlastně už v tu chvíli si zaděláváte do budoucna na to, že ten přehled budete ztrácet ještě mnohem víc. Budete ztrácet přehled v tom, jaký ty překlady se ve vaší aplikaci používají, kde, k čemu se vážou. A stejně tak se může stát, že když nějakou komponentu odstraníte a neproběhne úplně důkladné pročištění těch překladů, tak vám zůstanou v té vaší aplikaci i mrtvé překlady a potom nastává jako určitý chaos a zmatek, kdy vlastně vývojáři mezi sebou se musí tak nějak jako informovat, který ten překlad se používá, jestli je možný něco vymazat a podobně. Samozřejmě na to můžou existovat nějaký helpery, který si můžete do aplikace implementovat, nějaký extraktory a findery, který vám s tímhle pomůžou. Zjistí vám vlastně, který ten překlad se používá. Nicméně nemusí to být úplně 100% spolehlivý a samozřejmě přidává vám to další komplexitu do toho projektu, kdy vy vlastně musíte něco takového, co vám to bude hlídat, implementovat a už to vám samozřejmě zabere další čas a energii. Naproti tomu se můžeme kouknout na ten jednoduše řečeno decentralizovaný přístup. Ten spočívá v tom, že naopak máte prostě oddělené slovníky. Zpravidla je nejlepší jít hned tou cestou, že je definujete v místě, kde jsou i používané. Máte teda zajištěnou krásnou návaznost na konkrétní kontext, ve kterém se ty překlady používají. A mnohem líp potom udržujete vlastně přehled v tom projektu a nestává se vám právě tolik, jako že by vám zůstávaly některé mrtvý překlady nebo že by byl zmatek v tom, který se kde používají, případně pokud máte tendenci třeba u těch centrálně řízených slovníků, máte tendenci dělat i to, že třeba uděláte jeden překladový řetězec, který se používá na více místech, ve více kontextech, pak se vám může stát, že prostě najednou přidáte novou stránku ve vaší aplikaci nebo novou část a rozhodnete se, že tady na tomto místě můžeme použít určitý překladový řetězec, který už tam máme. Pak zjistíte, že ho potřebujete trošku poupravit, poupravíte ho a samozřejmě poupravíte ho i v těch ostatních kontextech, kde ho třeba používáte z toho jednoho zdroje. Tohle to vlastně při té decentralizaci se vám eliminuje, protože vy budete mít vždycky u každého modulu, u každého kousku vaší aplikace ten odpovídající překladový slovník, to, co je vlastně ten resource pro ty překlady. Co je trošku nevýhodou, je složitější implementace, která vyvěrá především jako z nedostatku ready to use řešení, které by pro vás byly jako jednoduše a stravitelně použitelné tím stylem, že si prostě nainstalujete nějaký balíček přes Composer, jednoduše si v konfiguraci zaregistrujete nějakou extension a můžete s tím začít pracovat. Většinou to v Nete aplikacích prostě je trošku složitější. Když se rozhodnete jít vlastně tou cestou decentralizace a budete používat některý třeba z těch balíčků, který jsem už zmínil, jako například Contribute Translation, tak vy samozřejmě můžete udělat to, že té extension, která obsluhuje loadování těch jednotlivých překladových resources do vaší aplikace, můžete jí říct, že vlastně by měla brát v potaz hned několik složek, můžete je klidně členit do více struktur, nicméně to je otravní z toho důvodu, že vy vlastně ve chvíli, kdy uděláte novou složku s těmi překlady nebo prostě novou komponentu, kde chcete, aby ty překlady bydlely, tak vy vlastně budete muset po každý jít a v tom konfigu té extensioně říct, ber mi ještě tuhle tu složku, případně to můžete nějak jako skládat na více úrovních, ale vždycky to bude znamenat to, že vy vlastně musíte jít do nějakého konfiguračního souboru a tam prostě té extensioně říct, aby vám loadovala konkrétní nějaký entry point pro ty vaše překlady. Samozřejmě s tím, jak to budete strukturovat,
do více úrovní ty překlady skrz vaší aplikací, tak bohužel se i docela značně komplikuje proces exportu a importu překladů. V případě, že chcete nechat nějak externě lokalizovat do dalších jazyků, to znamená, chcete dodat nějaké třeba překladatelské agentuře, která vám to přeloží do jiného jazyka a vy to potom potřebujete dostat zpátky do vaší aplikace. Ve chvíli samozřejmě, kdy vy to máte udělané centrálně, tak je to vcelku jednoduchý, protože máte prostě nějakou složku s jednoduchou strukturou, ve které ty překladové slovníky bydlí. Většinou je to zpravidla i dělaný tak, že co ta základní překladová doména, to název souboru. A vy vlastně potom uděláte to, že všechny tyhle ty soubory, ať už to jsou nějaký neony nebo JSONy, vezmete, transformujete v nějaký výstupní data, který od vás bude chtít ta agentura, a ve chvíli, kdy oni vám dodají přeložené ty vaše stringy do nového jazyka, tak to zase transformujete zpátky v podstatě v tu stejnou jednoduchou strukturu a naimportujete to do nějaké konkrétní složky s tou jasně danou a celkem jednoduchou strukturou. Je jasný, že ve chvíli, kdy vlastně ty překladové slovníky máte decentralizovaný a nacházejí se na různých místech vaší aplikace, tak už je to složitější, protože vy samozřejmě při tom exportu a importu musíte udržovat nějakou informaci, která vám řekne, kde vlastně se ten překlad nachází, odkud jde, co je tou jeho, řekněme, doménou nebo tím místem, odkud pochází. A protože my jsme všechny tyhle ty věci řešili a vymýšleli jsme, jak z toho ven a jak bychom si mohli tu správu těch překladových slovníků co nejvíc usnadnit a aby jsme měli vlastně vyřešení všechny tyhle problémy, které jsem tu nastínil, tak jsme postupně dospěli k tomu, že si uděláme novou knihovnu, která by nám s tímhle pomohla. Jak už jsem na začátku říkal, nazvali jsme ji Namespace Translator. Ten název je odvozený od toho, že ona v základu, to vám tam pak popíšu, pracuje s namespacey, ve kterých vlastně ty překlady chcete používat. A když se teda podíváme na tuto knihovnu, ta teda upřednostňuje jednoznačně ten decentralizovaný přístup ke správě lokalizačních slovníků. My tak vždycky jako říkáme, že tahle knihovna znamená právě konec těch globálních slovníků, které se potom někdy velice špatně udržujou. Mělo by vám to teda pomoct vyřešit ty problémy, které jsem nastínil, a všechno, co vám ještě v průběhu té prezentace ukážu, je tam vlastně ready to use, je to s poměrně jednoduchou konfigurací a neměl by tam být nějaký jako zbytečný overhead pro vás v tom, jak to dostat do toho projektu. Zároveň budete mít možnost případně tuhletu komponentu, respektive tuhletu extension pro Nete, rozšiřovat o nějaké vlastní loadery, které vám budou načítat vaše resursy z takových filů, jaký vy vlastně upřednostňujete. Základní motivace, jak už jsem řekl, proč jsme vytvořili tuhletu knihovnu. Snadná a přehledná správa slovníků, vyvíralo to samozřejmě ta potřeba něco takového udělat i z toho, že my jako opravdu upřednostňujeme komponentový přístup při stavění aplikace, takže máme rádi, že to, že prostě komponenta má u sebe všechno, co by měla mít. To znamená nějaký styly, nějakou templateu, klidně nějaký JavaScripty a samozřejmě logicky i překladový slovníky, který používá. Je tam super právě, že můžete teda používat ty překlady přesně v tom místě, kde vy je definujete a nemáte vlastně jedno nějaké místo, které je úplně oddělené od toho kontextu, kde se ve skutečnosti potom ty překlady využívají. A co je tam jedna i taková super věc, byla to naše motivace, chtěli jsme, aby jsme se mohli na překladové klíče odkazovat v našem kódu pomocí konstant. To znamená, aby jsme potom nemuseli nikde používat ty ručně vypisované stringy těch překladových klíčů. Co je takový základní princip téhle knihovny a co je určitě potřeba zmínit, je postavená právě nad Contribute Translation. Ta vlastně spravuje resources tak, jak to znáte, tak, jak už bylo popsaný. A ten náš namespace translator de facto rezolvuje domény překladových klíčů na základě PHP třídy nebo respektive toho namespaceu, presenteru, komponenty nebo klidně i modelu, kde chci překlad použít. Co jsou ty hlavní featurey?
jak bylo teda uvedeno, je to postavené nad Contribute Translation a je určitě opět důležité zmínit, že je tam zajištěná plná zpětná kompatibilita s tím, jak Contribute Translation funguje. To znamená, že vy můžete na ty decentralizované slovníky migrovat postupně. Cokoliv, co ten náš namespace translator prostě nenajde v těch vašich resourcech, tak fallbackne do těch složek, které vy máte nakonfigurované standardně v tom rozšíření Contribute Translation. Máme tam v základu připravené tři loadery, ze kterých můžete, nebo pomocí kterých můžete získávat překladové resources z fileů, které jsou buď Neon, nebo je to takzvaný flat JSON, to znamená JSON, který nemá nested strukturu, ale máte tam jednotlivý překladový klíče vlastně spojený už těma tečkama, tak jak to potom i používáte v templatech, a nebo, a to je docela zajímavá věc, můžete to definovat v PHP překladových třídách. Tam se potom velice dobře používají ty konstanty. Zároveň je tam připravený import-export, co je ready to use, tak defaultně do nějakého úplně jednoduchého CSVčka, a nebo do Google Sheetu, do kterého vy potom můžete snadno udělovat přístup, konfigurovat, kdo tam co může upravovat. Je to celkem super věc. Udělali jsme to proto, že bohužel jsme měli takové zkušenosti, že když jsme se snažili zavíst některý jako pokročilejší systémy pro předávání těch resursů mezi náma a překladovou agenturou, tak se to setkalo dost s nepochopením. Dost často jsou zvyklí prostě dělat to v nějakých CSVčkách a Excelových tabulkách, z čeho jsme moc nebyli nadšení, ale šli jsme aspoň teda tou cestou toho Google Sheetu, kde aspoň je možný řídit nějaký oprávnění. Co se týče konkrétního použití, ve třech krocích to dostanete do vaší aplikace. Je to nějaká konfigurace. Ta vypadá takhle nějak vlastně jednoduše, defaultně. Vy vlastně musíte zaregistrovat Contribute Translation Extension, potom ten náš namespace translator a v zásadě v tu chvíli už to můžete používat. To, co vidíte teďka na tom screenu, tak to je nějaký úryvek z naší dokumentace a tam jsou vlastně uvedené ty defaultní hodnoty, s kterými ta naše extension pracuje. Jsou to v zásadě nějaký dir names, to znamená, jaký název složky při procházení těch jednotlivých namespaceů má ta extension načítat, to znamená, jestli v každém namespaceu budou ty vaše překlady bydlet v něčem, co se jmenuje translations nebo languages, to si můžete nakonfigurovat a pak samozřejmě můžete si nakonfigurovat i ty jednotlivé loadery. Pak už stačí jenom vydefinovat slovníky, jak už bylo řečeno, buď do Neonu, nebo do JSONu, nebo do nějaké té PHP třídy, přičemž pokud si implementujete vlastní loader, můžete použít i úplně jiný typ fileů podle toho, jak vám to vyhovuje. Koukneme se ještě v rychlosti na tu PHP třídu, jak už jsem řekl, ta je zajímavá v tom, že umožňuje definovat konstanty a pomocí těch konstant vlastně my se potom odkazujeme na ty jednotlivé překlady. To znamená, já v té překladové třídě mám konstantu, která mi definuje nějaký klíč, na tu konstantu mám namapovanou překlad toho klíče, a já potom můžu kdekoliv, ať už to je v modelu nebo v nějaké templatě, pomocí této konstanty se na ten překlad odkázat. Díky tomu je zaručena poměrně dobrá udržitelnost těch překladů, velice snadno se refaktoruje, když něco mažete, předěláváte, IDEčko vám s tím pomůže, případně pak nějaký linter, který vám třeba nahlásí, že někde používáte nějakou konstantu, která už neexistuje. Je to fakt super věc, velice dobře se nám s tím pracuje. Co bylo ovšem takovou nevýhodou, tak to je hlavně složitější import, po kterým je nutný tu třídu reformátovat, protože vy samozřejmě můžete mít různý code style, který vaše aplikace používá a z toho importu vy vlastně získáte nějakou jako nesformátovanou PHP třídu, která vůbec nemusí odpovídat tomu vašemu coding standardu, takže potom je jediný takový nedostatek, je prostě nutný potom importu ty naimportované PHP třídy prohnat nějakým lintrem, který vám to srovná s vaším coding standardem. Ve výsledku jsme ale zjistili, že to není zas takový problém. Co se týče už pak toho využití překladů, tam jsou dva takové jako základní způsoby využití, a to je buď v prezentrech nebo v komponentách. Těm stačí, aby z té naší knihovně Namespace Translator použili Translated Component Trait a měli by mít teda ještě nastavený Inject Dekorátor, protože pro vlastně vytváření toho našeho translátoru a dalších podpůrných služeb používáme Inject metody.
Modely, to znamená jakákoliv vaše služba, může být taky přeložena a ta by měla využít z toho našeho balíčku Traitu Namespace Translator a opět musí být teda ve vašem konfigu zaregistrovaná s povoleným injectem. Já vám teďka asi ukážu, jak to vypadá tady v tom repozitáři. Tady vlastně, když se koukneme na náš test, tady mám nějakou úplně základní jednoduchou strukturu naší testovací aplikace. Tady mám třeba nějaké rootové translations, ty jsou v podstatě dostupné v celé mojí aplikaci. A když bych se koukl, jak to třeba potom použiju hnedka v nějakém presenteru, tak tady, když se kouknu v tom rootovém namespaceu do presenters, tak se můžete podívat, že třeba tu naší Traitu Translated Component, která mi zajišťuje to, že ten náš namespace translátor je aktivní na presenteru, máme hnedka na base presenteru, samozřejmě můžete si ji dát jenom tam, kde potřebujete. A v tu chvíli vlastně já, když ten presenter pouštím, tak už mám na něm k dispozici property translator a zároveň i jeho templatey jsou obohacené o ten náš namespace translátor. Když bych vám to měl ukázat, tak tady se potom koukneme třeba na home templateu a tady už prostě můžete vidět tu zásadní výhodu. Já tady mám vlastně nějaký překlad. Hnedka tady v tom rootovém translations mám tady jednoduše pojmenovaný svůj neon jenom podle lokále, takže cs.neon. Mám tady nějakou jednoduchou message. A protože vlastně mě to tady ten translátor injectne do toho mého presenteru a resolvne mi z namespaceu, respektive z class name, tedy i pak potom z toho namespaceu, tomu mého presenteru tu základní překladovou doménu, která tady bude něco jako Wavision, tady v tomhle případě Wavision, namespace translator tests up presenters, tak já potom v té templatě už můžu jenom napsat ten překladový klíč a dostanu se k tomu překladu. Ten zbytek, co bych tady musel prostě vypisovat, jak už jsem říkal, Wavision, namespace, translator, tests, app a td. To se mi prostě rezolvne právě z té třídy, toho presenteru nebo té komponenty nebo toho modelu, který má na sobě ten namespace translator. Stejně tak to potom funguje v těch modelech, takže když já se tady odevřu složku models, a mám tady na ukázku nějaké přeložené modely. K ním mám tady ty překladové třídy, jedna z nich vypadá třeba takhle. Tady vidíte, že už mám prostě vydefinované ty jednotlivé překlady. Můžu se tady krásně odkazovat skrz ty konstanty na ty jednotlivé překlady. Mám k tomu jenom potom definici těch překladových stringů. A vlastně já, když se tady podívám, tak tady ten můj klíč SumKey se používá například tady v tom modelu, který mám nazvaný prostě jednoduše model a já už v něm prostě si jenom použiju tu Traitu namespace translator a potom si zavolám this translator translate a už si jenom vytáhnu z té mé překladové třídy přes tu konstantu ten klíč a ten namespace translator už mi zbytek resolvne, to znamená tu doménu, ke které ten překlad náleží a vrátí mi ten přeložený string. Můžete tam ty klíče různě zanořovat a potom je skládat úplně jednoduše, že vlastně jako ten argument nepošlete jenom takhle string, ale pošlete pole stringů, to znamená pošlete tedy cestu k tomu výslednému klíči, pokud máte nějakou nested strukturu v té vaší překladové třídě. Ve chvíli, kdy to potřebujete importovat, respektive exportovat a potom importovat, tak vlastně tady vám to ještě ukážu taky úplně jednoduše. Jo, tady vidíte nějaký jednoduchý config, kde máme tady zaregistrované ty naše extensiony a tady máme v konfiguraci toho našeho namespace translátoru položku transfer, kde si můžeme teda defaultně nakonfigurovat Google Sheets. Ty potřebují nějaké credentials, my je třeba ukládáme do nějakého jednoduchého JSONu. V podstatě, když bych vám to ukázal, jak ten JSON vypadá. A tak máme, jo, tady máme třeba to, tady v tom storages, jasný. Tady je to v podstatě takový jednoduchý prázdný JSON, kde vlastně vy si nakonfigurujete přístup do toho vašeho Google Sheetu, poskytnete té naší extension přístup skrz nějaký token,
a IDčko toho vašeho sheetu a potom si tady můžete nakonfigurovat i jednotlivé části toho exportu a můžete říct, že z konkrétní složky se vám mají ty překlady exportovat do tabu s názvem třeba app. A můžete těch tabů mít samozřejmě hned několik. Pak tady je ještě pod tím úplně jednoduchý CSV export, to znamená, vám to prostě tu cestu, kterou vy si nakonfigurujete, vyplivne do nějakého CSVčka. Když bych to ukázal ještě tady, tak tady máme potom na ukázku třeba ten úplně jednoduchý Google Sheet, do kterého vlastně tam exportu se ten translátor připojí, nasype vám tam do těch jednotlivých buněk ty překlady, samozřejmě s nějakým záznamem o tom, jakému lokále náleží, no a potom při tom importu si to samozřejmě vezme zase zpátky. Jsou tady ještě doplněné nějaké jako jednoduché metadata, ze kterých my potom zjišťujeme, kde vlastně se ta zdrojová třída nachází. Potom teda ještě je potřeba udělat ten nějaký reformát, ale to je v zásadě všechno a je to, jak už jsem řekl, celku dobře funkční a máme to teďka na produkci hned na několika projektech a velice nám to jako pomohlo právě s tím dostat se z toho takového marazmu, že jsme měli prostě slovníky a v nich byly spousty překladů a různě jsme je upravovali, mazali, přidávali a teďka vlastně jdeme už tou cestou, že vlastně máme nějakou komponentu a ta má prostě krásně takhle přímo ty překlady u sebe. Nemusíme ani vlastně řešit název té překladové resource, stačí ty jednotlivé fajly pojmenovávat jenom podle jednotlivých lokále a už si tam jenom takhle krásně jednoduchou strukturou dávám ty jednotlivé překladové message. Tak, já se vrátím tady k těm svým slajdům. Já myslím, že jsem asi v tom, co jsem chtěl říct, řekl všechno. Určitě se koukněte na tu naši knihovnu Wavision Namespace Translator, najdete ji na GitHubu. V testech tam uvidíte ten jednoduchý example, jak se to používá a samozřejmě je to tady zdokumentovaný, jak to v té aplikaci nastavit, co vám tato extension poskytuje, jak se pracuje s těmi loadery, importem, exportem, jak ho používat. Jsou tam, to jsem zapomněl říct, předdefinované i konzolové komandy pro to. A jsou tady teda i vypsané nějaké známé limitace té překladové třídy. Na závěr asi si můžeme dát otázky. Díky moc za krásnou přednášku. Určitě posílejte otázky na sli.do hashtag po sobota. A první si objevila perfektní, tak určitě přidejte i další. Zároveň děkuji sponzorům Pecka Designu, Kreativní laboratoři a Grifartu.